Ahoj, zdravím zase příznivce díla Opus Amplissimo de Arte Atletica od Pavuse Hectora Mayera. Zkusíme tentokrát sestavu podlíky číslo 7. Hezky pomalu, v klidu, krok za krokem na počítání s nějakým výkladem, tak jak si myslíme, že by to mělo fungovat. Tak, no. Já začínám. Soupeř je ve spodním držení nožovým, forehandový nožový držení, levá noha dopředu. Na obrázku je ten šermíř nakreslený v této poloze, což je nějaký prostě mezistav, do kterého se dostává. Podle mě, myslím si, že se to dostává prostě z této polohy, má pravou taky vepředu. Provádí tam přísun levé nohy k té pravé a dalším přísunem nebo přískutkem do strany k soupeři se provádí přískok na levou stranu soupeřova krku, jak to tam popisuje. Čili za prvý až si budu myslet, že mám správnou vzdálenost, tak provedu přískok, přísun a podám na levou stranu soupeřova krku. Soupeř toto předjímá, takže za druhé, to pomalu, za druhé, provádí kryt tou levou rukou a současně podá na moji levou stranu krku. Ještě jednou, za druhé, tady, teďko, otočíme to, pojď, já jsem v tom nožovém držení, tak pojď maličko blíž, si tohleto, pojď blíž maličko, tam píše vstup mu do těžiště přitom, čili jak na mě skáče proti mě bodá, tak já provádím ten kryt, bodám ho tady a současně se snažím jakoby jít do něj, a tam ho prostě současně nějakým způsobem vykolejit. Kdybych ho třeba minul ho, tak tady prostě můžu přecházet do nějakého zápasu, můžu prostě ho tam nějak hodit, případně aspoň jakoby odstrčit, čili když to vezmeme ještě jednou i s tím těžištěm, takhle ho pojď, a něco tam prostě, když ho minu nebo můžu navázat prostě nějakým tím odstrčením. Něco, vrátíme se zpátky a do toho výkového držení, čili to bylo za druhý, za třetí, tady kryju prostě tu jeho pravou ruku, čím načež, čili on provádí jednoduchou věc, spodem jde a podá mi na druhou stranu krku, ze spodu. Majer píše hodního z druhé strany na to. Takže ještě jednou, za třetí, otočíme to ještě z druhé strany, za třetí, A mně se to nelíbí samozřejmě, takže za čtvrté, blokuju tu jeho ruku točící, blokuju, snažím se to prostě chytit, tam píše odstup od něj, ale prostě to nestíháš, tomu jako utíct, čili tam provádím blokaci té jeho ozbrojené ruky, snažím se jí držet, on jak se do mě tlačí se do mě skutečně budu na ten krok, na kotní míří. Tak já využívám tu jeho energii a odsouvám se od něj teda s využitím jeho síly. Současně tady provádím ten blok, když se na mě tlačí silně, prostě abych to kryl dvěma rukama a od něj přehmatávám, odstrkuju, podám a s nějakým preventivním dvojitým krytem, píše tam dvakrát sekni křížově, odcházím od ní do bezpečné vzdálenosti. Takže ještě jednou, za čtvrtý,
Hop, hop, hop. Jo, ještě z druhé strany. Jo. Hop, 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 hop. Jo, tady, aby to bylo dobře vidět. Zkusíme to ještě jednou pomalejš, jo. Na čtvrtý, hop, hop, hop. Tady, když se na mě nebude tlačit, pojď sem, ať je to dobře vidět. Jo. Tady, když prostě se do mě netlačí, já se, Majer to píše pro terčovky, tupý, jo. Ale když prostě se do mě netlačí, tak já tady místo toho krytu dvojitýho, jo, můžu samozřejmě jít řez tady na ruku na sval, jo. A s tím potom ještě odcházet. Takže ten řez tam popisovaný není, ten se tam zakomponovali my, takže používáme samozřejmě jako i ostrý díky nebo nože v současnosti. A je to prostě možnost, jo, je to varianta. No, takže to je celý, zkusíme to ještě teda spočítání v celku, jo. Tak, děkujeme.